Kristovi drahý rány. To tu dlouho nebylo. Tam budem. Už tam budem. Pěkně pravý, přidaj. Dobrý, už jsme tady. Tak, je to dobrý. Všichni budou se mnou rozbalovat lano. Tam dlouho vydrží. A pěkně krokem za sebou. Dobrý chlapi. Výborně. Honzo, počkej ještě trailer. Egone, Egonku, bráško, co je ti? Co se ti stalo? No tak pomozte mu někdo. Ještě ty trailer. A na co ty blboune? Růženo, odveď si ho nebo praštím ještě jednou. A ne, aby si sednul Boudovi zase do pole jako posledně. Jasně, pane Leník. Plán připraveni! Připraveni! Táhnout krokem! Běžet! Jít! Co to dělá? Maria, on se zabije. Člověče, on to vybral! Jo, ale na plochu to nedotáhne. Ale dotáhne, uvidíš to. Má málo vejšky! Co to dělá? Šílenec. Vole. Teda soudruhu. Sedláře jednou něco